Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Pan dinosaurus se ztratil. Tomova oblíbená hračka je dinosaurus. Tomáš svého dinosaura zbožňuje. Rád s ním straší Pepičku. Hrozně se bojím. Při obědě se dává dinosaurus vždycky vedle Toma. No promiňte, to jsi byl ty, Tome, nebo to byl dinosaurus? I při koupání má Tomík dinosaura sebou. Dobrou noc, Pepi. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, Tome. A dobrou noc, pane dinosaure. Když jde Tomáš spát, dinosaurus leží těsně u něj. Tomova oblíbená hra je vyhazovat dinosaura vysoko do vzduchu a chytat ho, když padá dolů. Pepa s tatínkem hrají dámu. Vyhrála jsem, tati! Výborně, Pepi. Tomíku. Ale co pak se stalo? Můj dinosaurus. Co pak? Ty jsi ztratil pana dinosaura? A opravdu, Tom svého dinosaura ztratil? Nic se neboj, my pana dinosaura najdeme. To je práce pro detektivy. Tati, co je to detektiv? Detektiv je velmi důležitá osoba, která umí hledat různé věci. Dobrá, Pepa je tedy detektiv. Slyšíš? Já jsem detektiv a pomůžu ti tvého dinosaura najít. Možná by měl náš detektiv položit Tomovi pár otázek. Tome, kde je pan dinosaurus? Jenže to je právě to, co Tomáš neví. Detektiv by se měl snažit uhádnout, kde ten dinosaurus je. Už vím, já vím, kde je. Tomík si bere dinosaura vždycky sebou do vany. Takže bude určitě ve vaně. Ale dinosaurus ve vaně nebyl. Už vím, kde dinosaurus je. Tomáš si vždycky bere na noc dinosaura sebou do postele. Ano, takže bude rozhodně tam. Ale dinosaurus tam také nebyl. Možná bychom se měli podívat na zahradu. Ano, zahrada! Zrovna jsem to chtěla říct. Kde pak jenom může být? Ale najít dinosaura bylo opravdu těžké. Ten dinosaurus nikde není. Tomášku, ty rád vyhazuješ dinosaura do vzduchu. Třeba si ho tentokrát vyhodil příliš vysoko. Tamhle je! Já ho viděla první! Výborně, Pepičko. Jsi opravdu skvělý detektiv. Tomáš měl velkou radost, že má dinosaura zase zpátky. Možná není zrovna dobrý nápad hrát si s dinosaurem u stromu. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.